Unikátní zařízení oblastní charity Ostrov Nábytková banka funguje rok a půl v podzemních prostorách zadní části Brigádnické ulice mezi čísly popisnými 708 až 709. Službu využívají především lidé v nouzi, pro které je pořízení nového vybavení domácnosti finančně nedostupné. Úplně nejčastěji jsou postele, stoly, židle, hodně se ptají po kuchyňských linkách, nahoře máme dostatek nádobí, takže po nádobí. Také chtějí spotřebiče a spotřebiče už nám lidé taky darují, ale tam je problém to, že já ho nepustím ven bez revize, protože to prostě nejde. Klienti, kterým banka nábytek za drobný poplatek prodává, se rekrutují z několika skupin a přicházejí z celého kraje. Jsou to buď lidé, kteří jsou přes hmotnou nouzi, takže dostanou potvrzení z úřadu práce, takzvanou žádanku. Pak jsou to lidé přes různé neziskové organizace. Uvedu například Český Západ, Pomoc v nouzi Sokolov nebo Člověk v tísni. A pak jsou to lidé samozřejmě jako samostatné prostě fyzické osoby, které se sem přijdou zajímat. A pro každý z těchto skupin zmiňovaných jsou samozřejmě jiná pravidla. Prostory, do kterých se nastěhovali po 10 letech fungování v objektu v Jáchymovské ulici, jsou v centru města a mají řadu výhod. Zde jsme spokojeni, protože je to víceméně blíž k lidem, jsou to suché prostory, a jsou srovnatelně velké, jako jsme měli doposud. A hlavně prostě je tady možnost lépe ten nábytek, který obdržíme darem, tak vlastně udržet funkční, protože je tu zbytkové teplo, je tu minimální prašnost, takže to splnilo nadstandardně ty účely. Nezbytným je výtah, kterým se mohou stěhovat větší kousky do podzemních částí skladu. Banka funguje díky řadě dárců. Ti své použité věci přinášejí či přivážejí osobně z různých důvodů. Častou motivací je i snaha pomoci druhým, která zvláště v nadcházející adventní době bývá častá. To je to nejpodstatnější, že můžeme věci měnit, že můžeme jenom prostě zatím nebudem dělat tu tlustou čáru, posloužilo to mně a už to nesmí nikomu jinému, ale že budem myslet taky na ty, kteří se mohli třeba i vlastní chybou z větších okolností prostě dostat do šlamasty, kam jim můžem v tom pomoci. A to není v dnešní době přece vůbec špatný pocit. V zařízení přijímá věci pan Štefan Kakaš po domluvě na telefonním čísle 777 767 052, a to kdykoliv v pracovní dny. Obecně prospěšná společnost Tyflocentrum Karlovy Vary převzala před infocentrem na zámku nový sociální automobil za účasti sociálních pracovníků, představitelů obcí i samotných klientů. Projekt sociální automobil probíhá téměř 30 let už, jako co agentura Compact funguje. Já osobně se tímto projektem zabývám čtvrt století. Pracoval jsem v Ostrově už v mechanizaci 10 let a 10 let v subteři, než nás potom Praha zrušila. Prostě mi upoutal tento program agentury Compact, zejména proto, že je tady ten přístup k těm potřebným, a těší mě právě ten princip vzájemnosti a sounáležitosti s ostatními. Sociální automobil v pořadí již druhý pro Tyflocentrum Karlovy Vary bude sloužit pracovníkům při jejich terénních cestách za klienty. Chtěla bych poděkovat všem sponzorům, kteří jsou na autě uvedení, ale zvláštní poděkování si zaslouží pan Černý jako regionální zástupce Kompaktu pro Karlovarský kraj, který nám tento automobil sehnal již podruhé, a za tomu patří velké poděkování. Náš automobil bude používán na cesty za klienty ve službách průvodcovská a přečítatelská služba, sociální rehabilitace a sociálně aktivizační služby.
V neděli 10. listopadu se na křižovatce Jáchymovské a Hroznětínské ulice sešly na 40 lidí. U nevzhledné betonové zdi se konalo malé pietní setkání připomínající, že v nacistických koncentračních táborech skončila také řada obyvatel ostrova. Město se již před několika lety připojilo k dalším českým i evropským městům. V jejichž ulicích můžete nacházet takzvané kameny zmizelých. Nyní ke stávajícím čtyřem přibyl další na památku Gertrudy Hirsch, která zde žila se svou dcerou. Obě byly v roce 1942 deportovány transportem do Terezína a domů už se nikdy nevrátily. Později zmizel i jejich dům. Po krátkém vzpomínkovém aktu proběhla komentovaná procházka po okolních kamenech zmizelých a po ní následovalo v podkroví staré radnice tematické divadelní představení Chebský byt. Tak dneska v Ostrově Utré uvádíme představení Chebský byt 1350 až 1948, což je takové krátké audiovizuální představení týkající se soužití Čechů, Němců a Židů, konkrétně teda v Chebu. Nějak se tu střídali ty menšiny a většiny a nějak spolu museli soužít a my se snažíme to nějakým způsobem reflektovat, to, že ne vždycky to bylo úplně hladké a jakoby příjemné pro tu menšinu, která zrovna tady třeba pobývala. Primárně fungujeme jako spolek Poklady starého Chebu, což je spolek, který právě se zabývá historií a snažíme se především mládeži představit historii, přiblížit jim nějakou poutavou formou a tím, jak si upevnit jejich vztah tady u nás v regionu. Ahoj, tady Pavel Kohn z kapely Zavěšený kafe. Rád bych vás pozval na připravovaný koncert, který se bude konat tady v Ostrově na Staré radnici v Podkroví 23. listopadu od 18 hodin, kde ještě bude s náma vystupovat písničkářka Eva Suková, která má velice vtipné texty, prokládá to i občas veršema, takže to si nenechte určitě ujít. My se na vás moc těšíme a rozhodně přijďte, bude to stát za to. Tak zatím, ahoj! Jedenáctého listopadu se v kapli svatého Floriána u ostrovského kláštera konal pietní akt ke Dni veteránů. Akci zorganizoval spolek Přátel Ostrova a zdejší římskokatolická farnost. Zavzpomínat na padlé přišli kromě veřejnosti také zástupci armády České republiky, policie České republiky, městské policie Ostrov, příslušníci praporu SOS Falknov nad Ohří, ostrovští ostrostřelci a za vedení města starosta Pavel Čekan a místostarostka Pavlína Lišková. Před klášterem si návštěvníci mohli prohlédnout obrněný automobil Tatra z prvorepublikové výzbroje naší armády. Obrněný automobil Tatra, vzor 30, vojenského značení, je to postavené na podvozku Tatry T-72. Tohle to je kompletní replika postavená od podvozku, protože z do první republiky, kdy vlastně to vozidlo vzniklo, tak se nedochoval jediný kus. Bylo to vozidlo určené pro průzkum bojem a podporu pěchoty, nebylo to určené pro přímý boj s jinými obrněncemi, jinými tanky nebo obrněnými automobily, mělo to pancíř pouze 6 mm. Posádka, tam byli tři muži, řidič, střelec, mechanik a ve věži seděl velitel, který střílel z toho horního kulometu. Vozidlo bylo vyrobeno v počtu 51 kusů, do dnešních dne, jak jsem říkal, se nedochoval ani jeden kus. V roce 1939, vlastně, kdy nás Němci zabrali, tak německý Wehrmacht je převzal, nebo část teda, která zůstala v České republice, nebo v Čechách, a používala, už je do boje nenasazovala a používala je pouze pro vojenskou policii, pro boj proti partizánům. Slovenský štát byl odvážnější, ten s nimi zaútočil v roce 1939 na Polsko a dokonce v roce 1941 i na tehdejší Sovětský svaz. Ty auta rychle stáhly, protože bojová hodnota byla nulová. Od
Ostrovský dům kultury má nového ředitele Vladimíra Keblůška. Z devítičlenného zástupu uchazečů jej doporučila externí poradenská firma AQE a jmenování pak potvrdila rada města. Vedoucí pracovník se bude muset vyrovnat s řadou výzev, především pak začínající zásadní rekonstrukcí celého objektu. Úkol pro nového manažera Domu kultury by měl být takový, že by se měl co nejdřív seznámit vlastně s tím, jak probíhá rekonstrukce Domu kultury, která byla nedávno zahájena. To je jedna věc. Druhá věc je, že je to dotační titul, takže má nějaký cíl, takže je to nějaké kreativní centrum, takže ten manažer by měl si připravit to, co bude následovat, až bude dokončena ta rekonstrukce, až vznikne to kreativní centrum. No ale samozřejmě Dům kultury i dál bude nositelem prostě kultury v Ostrově, jo, a těch společenských akcí a podobně, takže to bude ta standardní věc, kterou by doufám bude zvládat a bude pokračovat v tom, co se tady dělo v těch předchozích letech, než se ta rekonstrukce začala. Zakázka je rozdělena na technologickou a restaurátorskou část. Restaurátorské práce by měly navrátit řadu detailů a co nejvíce přiblížit budovu původní podobě v době vzniku. Technologie pak posunou vybavení do 21. století. Rozeběhly se jak stavební práce, tak restaurátorské. Největší změnou budou v technologickém vybavení a celkové náklady, tak jak se ptáte, na vybudování kulturního a kreativního centra, včetně dozoru, se vyšplhají na 101 milionů. Město Ostrov získalo dotaci ve výši 41 milionů korun a projekt má být hotový do konce července a je to teda datum šibeniční, ale musíme ho vzhledem k té dotaci striktně dodržet. Vizuální změny se budou týkat nejen oblíbeného T-klubu, ale také tanečního sálu s dosud špatnou akustikou nebo jeho předsálí. Moderní technologie propojí jednotlivé části rozsáhlého komplexu a umožní streamování nebo služby nahrávacího studia. Do konce letošního roku bude novému řediteli k dispozici takzvaný interim manažer, vybraný předchozím vedením města, se kterým se realizuje převedení agendy. Tak my už připravujeme samozřejmě akce, teď nás čeká rozsvěcení stromu, pak nás čekají další kulturní akce na dalších místech a my se hlavně budeme připravovat na otevření nového domu kultury. Já chci provést jakousi reorganizaci, jasně určit úkoly, které budou mít zaměstnanci, aby byla jasná organizační struktura a budeme připravovat všechno pro to, aby až od října otevřeme, tak aby v podstatě ten program byl opravdu nadupaný a lidi nebyli zklamaný. Akce, které probíhaly v Domě kultury, budou hledat nové možnosti. Například květnové divadelní soukání proběhne v Šapitó v parku. Město nad rámec pomůže charitativní akci Čelovkový běh, který se uskuteční 7. prosince. Je to historická akce, které jsme vyšli velmi vstříc. Já sama jsem jim našla prostory, které zatím neprochází rekonstrukcí Domu kultury, mají k dispozici točnu, aby měli zázemí a zasadili jsme se o to, aby 10. jubilejní ročník proběhl opravdu tak, jak se sluší a patří. V neděli 1. prosince také na přilehlém Mírovém náměstí proběhne tradiční rozsvěcení vánočního stromu, letos se solistkou Hudebního divadla Karlín a divadla Broadway Kamilou Nývltovou. Program Domu kultury najdete na stránkách www.dk-ostrov.cz. Koncem září byl městský úřad v Ostrově ochromen rozsáhlým kyberútokem a řada služeb pro občany nefungovala. Zeptali jsme se, jaká je situace na konci listopadu a zda jsou již všechny agendy funkční. V tuto chvíli funguje 100% služeb směrem k občanům, to znamená i bezhotovostní platby, který jsme rozběhli jako poslední. Funguje i bezhotovostní automat ve dvoraně úřadu a v rámci sítě úřadu vnitřní funguje pro úředníky taky všechno. Asi by se to dalo říct za 2,5 měsíce, my jsme předpokládali do konce roku, ale to tempo se docela zrychlilo a zvládli jsme to mnohem rychleji, než jsme předpokládali.
Zase úřad to zasáhl jenom tak, že jsme se o týden museli vrátit z daty, a aby jsme měli jistotu, že útočník už v těch datech nebyl. Jediná ztráta kytičky je agenda bytu, kdy se nám nepodařilo obnovit software bytu. Tento software je zhruba 20 let starý a tam nebylo technicky možné už ho obnovit. Takže jsme přišli o celou databázi bytové agendy a to je asi to nejhorší, co nás potkalo. Den boje studentů za svobodu a demokracii si 17. listopadu připomněli i ostrovští občané. Sešli se v parčíku vedle Domu kultury u památníku Reflexe i na schodech kulturního domu, kde probíhal happening k výročí sametové revoluce.